řekni ten nehodan žil. Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska si vyzkoušíme, jestli víme to, co desetiletý dítě. Máme tady elitní sestavu. Je tady moje ségra. Čau. Čau prdělo, zacni. Máme tady Ondru, jako elitního studenta, který nás něco naučí. Ahoj. Segra chodí na střední, Ondra chodí ještě na základku do 6. třídy, já jsem dodělal střední a byl jsem jeden den na vysoký. Teď máme. Erik, vítězství. A ty? Mám poctivě dochozených 9 ročí. Takže máš hotovou základku. Jo, jo. Byl jsem i na střední a dokonce jsem tam byl strašně dlouho. To já vím, jsme to řešili. Ale nějak jsem to nedodělal. No, a byl 7 let. Já byl třeba jako 5x třetí. Já vím, jsem to říkal. Jako elitní člen tohohle videa je tady mamka. Vysokoškolský šéf. Máme tady 5 předmětů. Čeština, matika, zeměpis, přírodopis, dějepis, přírodopis, dějepis, no, takže tak. Za každou správnou odpověď dostaneme jeden bod. Kdo bude mít první 15 bodů, tak vyhrál. Takže, první začínáme češtinou a čeština bude doplňování. To znamená, že dostaneme text a budeme ho muset doplnit. Doufám, že nebudete opisovat. Všichni jste zdatní, tak to zvládnete sami. První cvičení bude teda z českého jazyka. Budete pouze doplňovat. Ano, prosím. Můžu se napít. Děkuju. Teď je čistě na vás. Když vám ukážu cvičení, tak cvičení je poměrně dlouhé. Můžeme se domluvit, že vyplníte třeba jenom první 3 řádky, nebo kdo bude mít nejméně chyb, získává bod. Připravte se teď. A kolik teda první 3 řádky, jo? Řekli jste celý. Já připravený předem. Přichází výsledky a po hodnocení nejhorší je zatím Luky s počtem 6 chyb. Já bych jenom, můžu jenom mít, já jsem jenom chtěl říct, že to je špatnýma základama. To, že neví, že výkýř není předpona, protože slovo kýř nevím, co znamená. No mohlo by to být, ale teoreticky jako takový zkrácení na keře, že jo? Ale nebylo to tak špatný, ne? Ne, jako 6 chyb je, myslím, že 4. To je dobrý. Ondra by to měl vědět. Za 6 chyb diktátu hrubých je 4, je to tak. Trojka nebo? Trojka. Trojka. Co zachránil? Ondra byl taky dobře. Za 6 chyb trojka, tak Ondra by byl na 2 a jenom bych se ho chtěla zeptat, proč, protože některým slovům určitě nerozuměl, takže já si myslím, že tady se mu to dá odpustit, že asi neví slovo opatrně, co dělám s klíčem. Opatrně odemykám a tam bude jaké? Zamykat, je to ve vyjmenovaných, je to příbuzné slovo. Zapomněl jsi na něj? No, ale teďka odemykal, že jo? Jo, odemykal, ale to je to zamykat. A pak práže na děti vysvětlí, proč je ve slově výkop. Tvrdé i on ti to vysvětlí, protože tam opravdu to tvrdé měl, ale on to napsal náhodou. Yes, to já vím. Ale to je kvůli tomu. Předponavy? No, předpona, no to myslím jako, že jako... Protože třeba existují i zákopy například ve válce, že jo? Ne, přesně. Takže kvůli tomu je tvrdý. Erik je slabý dobyvatel. On neví, jak se dobíjí zase jiným způsobem. Ty neumíš dobíjet baterky a on neumí a zde uvidíš ten rozdíl. Já dobíjím jenom zvyky. On to všechno tlačí silou, no. Baterky se dobíjí, hrady se dobíjí. Proč se zeptá? Proč máte kladivo? Češtinu máme za sebou a přistoupíme k něčemu zajímavějšímu, a to matematice. Zapište si, kolik máte. Jeden. Vy máte 1 minula. Tohle počítej na základní škole, tak to si děláš srandu. Taky. To si děláš srandu. Jsme si už psát nebo ještě? Tak to bych vůbec neprošel na druhý stupeň. Tohle jsme dělali... Prosím, nevymlouvat se. Tohle je nové studio z toho z vysoké školy. Má? Takže můžeme přistoupit k druhému příkladu.
nebudeme zatím se stresovat výsledky. Desetinná čísla všichni známe. Jako vybře. Známe. Chceme dělení se zbytkem nebo beze zbytku, aby to bylo... Beze zbytku, aby to bylo jednodušší číslo. Dám teda zcela jednoduché číslo a bude výsledek beze zbytku. No, jdeme! První příklad. A jaký vám vyšel výsledek, Eriku? 7. 7, dobře, hezký výsledek. Ondro? 18. A Juki? Taky 18. Správné odpovědi obě dvě. Výsledek je 18. Takže jeden bod si zapíše Ondra a Juki. Poloha 2. Juki? 0,71. Ondro? 0,73. Luki? 0,73. Eriku? 0,83. Správná odpověď je 0,73. Slovní úloha, jo. Snad získám druhý bod, no. Tak každý může přičíst to, co si myslí, že má. Mi tam vychází 2,4. 2,4 na 100 km, jo, dobře. Eriku. Já nemám vůbec nic, jakože vůbec nic. Ne, tam to Já jsem zapomněl dělit a to chce logiku tam spíš, jako no, nejenom dělit, ale tak dobře. Ondro. 3,120. Mačo. 2,3. Kolik korun jsme zaplatili za benzín? Ale počkej, můžu jenom, ale to nebylo tak špatný, nešel jsem na to úplně špatně. Nebylo to dobře. Já to mám rovnicí vypočítat, než to vlastně nějakou drobnou chybu, no, když to není už. Takže kolik korun jsme zaplatili za benzín, když jeden litr stál 31,20? Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr? Tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Já jsem blbec, já jsem tam napsal 35,20. Kolik korun jsme zaplatili za benzín, když jeden litr stál průměrně 31,20? Já jsem si tam napsal, že to stalo 35,20 ten litr, tak to mám blbě spočítaný teď. Nemáš, jako máš, to už se jako nepodvádí. Já taky uznal, že jsem hloupej. Já, no. A nejsem hloupej, jenom neřeším cenu benzínu. Tak můžu říct výsledek? Ano. 3432. No jak to je dobře, taky. Ale tak to bych si měl nové napsat bod, protože já jsem tam napsal jenom špatný číslo. Ani ve škole to takhle nefungovalo. Jojo. Ne, máš dávat pozor. Kokos. Ale tohle bylo fakt dobrý. Co je tam napsáno? Co je tam napsáno? Naslouchám na ostatní. Teďka já mám fakt radost, protože obě dvě jsem měl fakt kousek a tohle bych měl dobře, kdybych chtěl obsah. Yes, yes! Hrem na půlky? Yes, hrem. Jdeme dál. Jaká byla cena benzínu průměrně spotřebovaného na 100 km? Menší než dnes. 2130. Ne. Pojďme na ten závěrečný výsledek, který teda jsem zvědavá, jestli někdo má správně. Kolik stál nedělní výlet? Dostali ho na spolupráci. Kolik stál nedělní výlet? Když jsme ujeli asi 360 km a měli bychom průměrnou spotřebu. Kolik by ten výlet stál? Tak kdo se přiblíží nejblíže? A kolik je průměrná spotřeba? Takže máme to ještě počítat teďka? Tak můžeme, tak kolik je za litr? 31,20. Matematika stačí. Takže jdeme na tři otázky z dějepisu, pište pouze odpověď. Co jsou to hieroglyfy? Co významného udělal král Hammurapi? Ve starém Řecku byla dvě významná města, nejvýznamnější, a to byly to byla Sparta a Atény. No, ty vole, tak to jsem věděl, že jo. Taky jsem taká chtěla. Napište ještě nějaké významné řecké, starořecké město. Takže to nemusí být jako řecký vyloženě. Starořecký. Jdeme na to? Riku, co jsou to hieroglyfy? Egyptské písmo obrazce. Dá se to uznat. Obrázkové písmo. Já tam mám egyptský písmo z dávné doby. Staré egyptské písmo. Takže máte všichni. Okay. Styl. Kdo to byl Hammurapi? První natesal první písmo do kamene. Byl to člověk, který vytvořil první zákoník. Vypíchne-li jeden oko, bude mu oko také vypíchnuto. První psané zákony Hammurapiho do kamene. Dobře, to jsem vůbec nikdy neslyšel. Tak a to poslední bylo nějaký teda jiný starořecký barčo město. Heraklion. Kréta. Kréta je ostrov. Jako město ve starém Řecku bylo Kréta. A Troja se nebyla, ale jako řecký, to bylo Turecko. To byl ostrov, ale... Ne, to byl ostrov. Ale to je ostrov, tak, ale to je ostrov. Tak mám Kréta. Ne, to bylo město. To bylo město. Maraton. Ano, jedno z nejznámějších Téby, Mykény,
Maraton. Já tam mám Olympiakos. No to ne. Jsem to bral něco fotbalový klub. Dobře. Teď dáme přírodopis nebo zeměpis? Zeměpis. Takže první otázka bez mapy. Čemu se říká země ohně a ledu? Země ohně a ledu. Je to stát? Bez nápoje. Bez nápoje. Myslíte? Ať je to fér, ty hlavní město je to. Nejhlubší jezero, největší ostrov světa. To se bude jako kontinent? Ne, blbos. To je pak ostrov. A to můžeme s tou mapou, nebo ne? A nesmí to být světa díl. A když je to svět, no. Jakože... Nevím. 40 stupňů severní šířky a 140 stupňů východní délky. A to první je výška nebo šířka? Šířka. Takže 40 je šířka a 140 je... Já jsem nikdy nehledal z mapou. Já dám jednu bonus s tou mapou, protože mi to nedá, já tu mapu mám úplně nejradši. Samozřejmě až po hlavních městech, ale dám ještě jednu bonusovou, která bude vypadat trošku zvláštně, ale přijde mi jakoby velmi lehká, jo? A nebudu to vysvětlovat, jenom to napíšu. Ono se to zdá jako chyták, ale je to v podstatě nejprimitivnější otázka tohoto typu. Já si nevím. Tak jdeme na to. První otázka byla země ohně a ledu. Island. Právě. Taky. Island je země ohně a ledu a má to. Taky. Tak nejhlubší jezero. Já jsem dal Kaspický moře, ale to asi blbost. Ano. Bajkal. Bajkal. Ano. Jezero Bajkal. A poslední byl největší ostrov. Grónsko. Taky mám Grónsko. Taky Grónsko. Tak prima, tak za každou správnou odpověď bod. Přírodopis. Dobře. Jak se jmenuje pavouk, který nedělá sítě? Amazing Spider-Man. Jak se říká zkrátce prožů? Jakou funkci má jádro v buňce? Tak přírodopis už nikde nedělám. Pavouk, který nedělá sítě, je Yuki. Vodou. Sekáč. Tarantule. Já jsem měl skrýtka. Ne, tyhle ty umí sítě a nepřála bych vám se do ní zaplést, i když jsou nejčastěji jakoby v zemi, ale je to opravdu sekáč. Ty sekáči, co jim odpadávají ty nohy, žijou i u nás. Jak se nazývá schránka plžů? Ulita. Správně, ulita. Ty schránko na to. Co má asi hlemíšť, asi má ulitu, ne do. Tak kdyby byla otázka z hlemíště, bych věděl. A teď, čemu je jádro v buňce? Hlavní funkce. Přenos informací. Stavební funkce. A nebo krvetvorba. Přenos informací se dá uznat, protože vlastně jakoby to jádro tam v sobě nějaký genotypy má, ale jeho hlavní funkce, co se budete divit, je reprodukce. A teď už ty body, prosím, můžete sečíst a pak půjdeme na ty hlavní města, protože už je hodně hodin. Kolik má? 7, 8. Já mám 11. Jsem 5,5. Kolika bodů jste dosáhli, Eriku? 8. 8 bodů. 5,5. A s tím, že 2 jsou fake. Ondro? Potenciálně se tam mohli ještě 3. 14 bodů, Eriky? 11. Takže, přátelé, zde vidíme, že tak malý žák tak málo informacemi, které za těch pár let, 5,5 let získal na základní škole, může být nejlepším žákem i mezi dospělými. Takže by ti Ondro chtěl mě. A Ondro, řekni nám, jak ses cítil? Třeba u té matematiky, kde ses cítil nejistější? U toho počítání těch. Takže u těch početních operací. A kde jsi měl největší strach ještě předtím, než ta otázka zazněla? Zeměpis. Z toho zeměpisu jsi měl největší strach. A dopadlo to ale dobře. Já ti moc děkuju. A protože jsme Fairtradeová škola, tak tady máš ode mě čokoládu. Nevím, jestli máš rád, když tak se rozdělíte doma. A teď, jestli ještě chvilinku vydržíš, posaď se, tak já si je vyzkouším z těch hlavních měst. A Ondro, možná, že nám to ještě do toho videa taky daj a že možná, že by si, i když ty města nevíš, tak by si jim mohl klidně dávat otázky. A chcete města nebo obojí. Luky, Finsko. To je jednoduchý, až tak vím. Helsinky. Luky, Bosna. Tak Ondro, Rusko. Nevím. Maroko. Nevím. Asi jako takovýhle úplně ultra hard bych nedával. Jak to? Já myslím, že jsi byl hrozně chytrý. Takže bys máš jednodušší Etiopie. Ale to je kontinent, ne? Jako Afrika, ne? Tak to nevím. Ais, Aleba. No, ale bylo to Africe, jak jsem zpověděl, tak Africe. Brazílie. Rio de Janeiro. Ne, ježiš, ne, to je s dvě slova, to jsou s. Já vím, víš tak, jo? Brazil. Chile. Chile. Santiago. Argentina. Velmi známé.
Dvě slova. Tak jo. Víš, jo? Buenos Aires. Tak Ondro, jdeme do Asie, teď už mi můžeš pomoct. Máme... Na Čína. Ježíš, teď jdeme z toho kompromu Peking. A vemu z toho. Peking. Jo, dobrý. Nervy. Luky, Jižní Korea. Já to vím. Ej, pardon. Sorry. Já nevím, mi to rozhodil. Já to vím. A tvojí se nevěděl. Tak. Moldavsko. No tak Moldavsko. Asi stačí. Moldavsko je pod Ukrajinou. A pro zajímavost, jaký je to město? Minsk. To je slyšel. Známý, ale není Minsk na Ukrajině taky. Spíš ve Finsku, ne? Tady to najdeme, ne? Minsk. Najděte si Evropu, Ondro, Šup. Jo, tady. Takže, ale to... Moldavsko. Běloruska. Ale já jsem si myslela, že tohle z války budete vyjeli, teďka na Běloruska byly uvalení obrovský sankce. Máme jedin. Já jsem myslela, že mě okamžitě opravíte, protože teď na ně uvalili přece ty velký sankce kvůli tomu, že se přidali k... Lomko, zahrál jste dobře, potom žádný. Lomko, všechno to máme natočený, neboj se. Kdo má, jak on nebude spát s tebe. Jak to? Se omlouvám. Kolik jsi měl bodů, Barry? Já říkám, že 4. Jest, ty jsi mi dal. Falešňák.